Násobení číslem 2, strana 5, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vypočítejte, porovnejte a napište odpověď. Výsledky znázorněte na osách. Přečteme si slovní úlohu. Anetka měla 8 korun. Petra měla o dvě koruny více než Anetka. Jana měla dvakrát více korun než Anetka. Teraz děvčat měla nejvíce korun, tak tady je těch úloh víc. Musíme postupovat opatrně a pozorně. Začneme Anetkou. Anetka měla 8 korun. Takže tohle je pro nás důležité. Vypíšeme korun s krátkou korun českých káče. 8 korun. Máme to znázorňovat. Vezmeme si pravítko. 8 tady na ose. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sem vezmu si pravítko a podle pravítka obtáhnu. Narysuj přímou čáru. 8. Jdeme dál. Petra měla o 2 koruny více než Anetka. Čili o 2 více. Tak řádek s Petrou. Aby mohla mít o dvě více, musí mít nejdříve stejně. O jednu více, o dvě více. Takže to je až sem. Obtáhneme Petru. A teď to vypočítáme. O více přičítáme. O dvě více přičítáme. Dvě osm plus dvě rovná se 10. Ano, odpovídá to tady. Ano. Jana, Jana měla dvakrát více korun než Anetka. Aha. Takže dva krát více a než Anetka. Takže musela mít nejdříve stejně jako Anetka 8, ale to je jednou krát a ještě dalších 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, to je dvakrát. Takže když je to krát více, násobíme, dvě, a je, když je to dvakrát více, násobíme dvěmi. Takže 8 krát 2 rovná se, rovná se 16. Je to tak? Ano, tady je 15. 16, zapíšeme. No a co my máme udělat? Která z děvčat měla nejvíce korun? Máme to tady porovnat. Takže vidím, že 8 je méně než 10 a to je méně než 16. Tak pravítko dám pryč. Která z děvčat měla nejvíce korun? Takže kdo máte těch 16? Jana. Mohu odpovědět, nejvíce korun měla Jana, nebo Jana měla nejvíce korun. To už záleží na vás. Já jsem začal nejvíce, nejvíce s někým i, nejvíce korun korun měla m s háčkem měla a říkali jsme Jana křestní jméno s velkým písmenem já ja. na tečka na konci věty. Tak tady bylo hodně počítání, potom dokonce porovnávání. Tohle je dosti obtížná slovní úloha, takže ještě jednou nabádám k pozornému čtení a precizní práci.